Tabulky Martin Brown, Matěj Pávko, Miroslav Hečko, Jan Novotný, David Kuťák, Radek Walter, Jan Lacina, Radek Kotrba, Daniel Musil, František Várda, Martin Chrnka, Jakub Jandourek. Odboj Zaleska, správance startoší borzencu třetí místo první dostanecké lize 2008 a 2009 a samozřejmě tedy jinak dobrá práce s mládeží se ukázala i v ostatních týmech, protože skončili v první části tabulky. Tady jsou ti, kteří skončili na třetí pozici první dvoustanecké lize 2008-2009 a generální ředitel Dneska že Richard Kokl právě předává tento pohár ještě do podmín Zetesta, několik a popřátí v tom následujícím ročníku všechno nejlepší. Nálohorická, Hlavická, Západní a Zelenou. Čtvrtý ostatních družstev, které skončily, jak jsem řekl, soutěží v prvních částech tabulky. Blahopřejeme. Ano, jmenujeme pro ně. Ještě jednou tedy všem gratulujeme. Tomáš Holík, Tomáš Koubek, Jakub Havelka, Michal Žák, Kozroček, Jaroslav Ramba, Jan Káber, Michal Koubek, Michal Matěj Pávko, Miroslav Hečko, Jan Novotný, David Kuťák, Radek Walter, Jan Lacina, Radek Kotrba, Daniel Musil, František Várda, Martin Chrnka a Jakub Jandourek a pochopitelně tedy realizační tým Luboš Prokopec, Pasice Drevina, Jiří Hopman, Masler, Václav Červenka a vedoucí týmu Jaroslav Zelený. Všichni se tedy zasloužili o tento velký úspěch Královéhradecké Kopané. Tak, a jaké jsou cíle do toho dalšího ročníku? Na třetí místo první. Dobrý den, tak my jsme rádi navázali na tým kolejní a myslím si, že pokud se nám to podaří, tak tu cestu přibudují kolejní výsledky, takže budeme na moc zápasů a myslím si, že to už bude kolejku a určitě. A vy, vám už jsme měli všeho vybírat, přesně tak. Jsem rád, že se dostávají šanci vlastně našeho ročníku. Takže se víc přehrál, kluci zase tam blblí, ty tatanovi teatře a dvakrát... Bohu štěstí.